Dobe, které se nyní nacházíme, není jen dobou nouzových opatření a karantén. Je to také doba postní. Tedy doba, která předchází Velikonocům. Ale nejen to. Je to také doba, kdy se má člověk něčeho vzdát, aby se jeho životní tempo mohlo zpomalit a aby tak měl vytvořený prostor zadívat se pozorněji na sebe, na svůj život. V běžném životě totiž většinu našeho času zabírají starosti, povinnosti a další věci. Jsme uprostřed víru života, jak říkáme. Tam mnoho času na zastavení není. Čas usebrat se, v klidu se podívat na svůj život sám sobě do očí. Současná situace nám však kromě nepříjemných věcí přináší právě i tuto příležitost. Zpomalit. Mít více času na sebe. Přemýšlet o tom, kam se ubírá můj život, čeho jsem už dosáhl a co je ještě přede mnou. A jak jdu, zda jsem se sebou spokojen či nikoli. A mnoho dalších věcí. Při zpomalení života, které nám dnešní doba chtě nechtě přináší, se totiž děje taková zvláštní věc. Vyplouvají na povrch věci, kterých bychom se jinak nevšimli. Věci, které jsou důležité, které vyžadují naši pozornost, ale v běžném víru života na ně prostě není čas. Je to asi tak, jako s touto nádobou. Je to voda, ve které je písek, zrnka písku. Jakoby představuje náš život a když takto promíchává vodu, pak to představuje vír toho našeho života. Písek je rozptýlený ve vodě, voda je zakalená, není pořádně vidět. A když zastavím, vír se uklidní, tak se písek začne pomalu uskládat ke dnu a najednou je vidět. Najednou je patrný. Podobně je to i s věcmi v našem životě. Když se vír našeho života zastaví, uklidní, pak najednou ty důležité věci opravdu začnou vystupovat najevo, najednou je vidíme daleko jasněji a zřetelněji než kdy jindy. A my se jim můžeme věnovat. Můžeme jim dát svoji pozornost, protože na to máme prostor. A to je velmi důležité. Protože člověka dělá člověkem ne to, že pracuje nebo vydělává peníze, byť je to jistě velmi užitečné. Ale člověkem z něho dělá to, že je schopen o sobě přemýšlet, zamýšlet se nad svým životem. O tom, proč tu je, kam jde, co dává jeho životu smysl, jak vlastně žije. Bez toho se stává život člověka jenom honbou za větrem, pouhým přežíváním a nikoli v životem. A tak vám přeji i v tento nevždy lehký čas, aby se vám stal časem užitečným, alespoň třeba v některých chvílích. Časem, který vám přinese užitečné zastavení, které může velmi obohatit a rozšířit váš život. Pán Bůh vás provázej. Amen.